Interakce, akci. Pořad s vámi na téma, které vybíráte vy. Telefonujte do vysílání Svobodného vysílače CS. Je tu prostor pro vás. Interakce v akci. Vážení posluchači, to je začátek dnešní interakce. Je to poslední pořad v tomto týdnu, teda z plzeňského studia, pak až zase v pondělí s Jardou Chvátalem. Já zase budu během víkendu na letecko-modelářské akci. Jsou to takové akce, na které rád jezdím. Jsou pěkné, zvu vás též, abyste se přišli kouknout. No a taktéž je to mé jakési živobytí, neboť tam prodávám určité modelářské záležitosti. Ano, tentokrát to bude v Mýtě neboli v Kařícku, tady u Rokycan, mezi Rokycany a Prahou. Takže možná, že někteří z vás, kteří jsou tady poblíž, by se mohli klidně přijet zkouknout. Je to v sobotu odpoledne, takže měly by tam být velmi, velmi pěkné, mnoho zajímavých letadel. Je to taková pozvánka, ano, berte to tak, že to je pozvánka pro vás. Můžeme si i popovídat, pokud budu mít čas a nebude moc prodeje. V každém případě, pokud byste chtěli být večer, kdy se tam patrně bude hrát, bude tam hudba, bude se případně i tancovat, i to je možné tam přijít, proč ne? Všechno takové je možné. Takže to byla taková maličká pozvánka na začátku tohoto pořadu v souvislosti s tím, že to je dnes můj poslední pořad a další bude až v pondělí. Mezitím mám další pracovní víkend. No a tak to bude i příští týden, kde pojedeme na Moravu, do Holešova patrně. Takže i tam byste se mohli přijít kouknout. Tam by to mělo být ještě větší. Ale už teď budeme začínat interakci v akci. Co to je za pořad, to vám jistě nemusím říkat. Takže připravte se, nažavte si telefony, případně Skype, svcs.vysílání. No a můžete se do toho pustit, protože pořad by měl být hlavně o tom, že se bavíte vy, jeden třeba na Skypeu, nebo dva, nebo i tři, to je jedno. No, další může být na telefonu, prostě možností je hodně, proč toho nevyužít. A víc, já mám stále nějaký průdušky, takže jsem bych byl rád, kdyby povídal někdo jiný taktéž. No a všelijakých událostí je taky mnoho, kdy to víte, co se teď děje za zajímavé věci. No, známý odstraňovač, ne, to známý, odstraňovač graffiti už je známý, je to člověk, který se s tím zabývá, byla z toho velká aféra, jak někdo odstranil graffiti na Karlově mostě, že to jsme se o tom včera bavili, chudinky, různé organizace, které se na to chystaly, jak to odborně odstraní, dělali z toho velikánskou vědu, natahovali peníze, aby dostali za to co nejvíc. No a přijede nějaký prostě človíček, odstraní to, řekl dneska, že to je prakticky práce zdarma, jo, že za to nic ani nechce a podobně, že to je velice, velice jednoduchý. No, ale co z toho bylo za vědu? Takže tady taky se ukazuje, co ta společnost, kam to spěje, že všeho se dělá, z komára se dělá velbloud, z jednoduchých věcí se dělají velmi, velmi komplikované věci, což platí především pro ekonomiku a
bankovnictví, že? Takže všechno se to tak zkomplikovalo, že už se v tom dneska absolutně nikdo nevyzná, takže musíme to zase zpět vysvětlit a zjednodušit. Mimochodem, ohledně toho vyšel takový článek na Zvědavci, mně se to moc líbí a já asi to vezmu jako takovou kostru a budu k tomu něco povídat, protože tam je řečeno skoro všechno, takže mrkneme na to. No, já vám tam pustím ještě jednu písničku, tady koukám, ano, a takovou, která navodí tu atmosféru. Končí sečteno je, bouchaj zátky. Volby končí sečteno je, bouchaj zátky. Ke korytu sednem, my se od něj nehnem. Ke korytu sednem, my se od něj nehnem. Ke korytu, veselo je, už jsou zase naše zdroje. Veselo je, už jsou zase naše zdroje. Ke korytu sednem, my se od něj nehnem. Ke korytu, ke korytu sednem, my se od něj nehnem. Ke korytu, bezedná jsou břicha, sypej do koryta. Bezedná jsou břicha, sypej do koryta. Ke korytu sednem, my se od něj nehnem. Ke korytu, ke korytu sednem, my se od něj nehnem. Ke korytu, lidé na tě serem, všechno ti seberem. Lidé na tě serem, všechno ti seberem. Ke korytu sednem, my se od něj nehnem. Korytu sednem, my se od něj nehnem. Ke korytu Tak to byla taková povolební písnička. Ano, ke korytu sednem, my se od něj nehnem. Vše říkající si myslím. Vážení posluchači a diváci, já teda, protože fakt nevím, čím bych začal. Ono toho je víc, ale já se snažím to nějak dát dohromady, aby nám to všechno jaksi vypadalo, že to tak má být, protože ne, že bych se vůbec nepřipravoval, to určitě ano, ale většinou s jedným tématem nevydržíte celou relaci, že? Takže když se bude přeskakovat z jedno na druhý, tak to potom je takové rozhárané, takové zvláštní. Je to proto, že často, když voláte, tak každý má nějaký jiný téma. No, budiš, to bychom nějak udělali. Ale chtěl bych, aby to na sebe nějak navazovalo. Věřte, není to lehká záležitost, ať se to jeví někomu velmi lehce, protože když se něco připravíte a teď, protože to je interakce, vám do toho někdo zavolá a skočí někam jinam, tak vám rozhodí celý koncept. Takže ono vlastně fakt se nenechá dost dobře na to připravovat. Buď to udělám jako svůj monotematický pořád, což jako nechci, protože tato interakce je právě o tom, abyste se mohli bavit vy. No, anebo musíme s tím počítat, že to bude trochu na přeskáčku. Nic proti ničemu, je to úplně jedno, jenom prostě nevím, jestli mám začít, nebo jestli někdo zavolá a začne on. No, dobře. Já si myslím, že tím, když tady si vemu jako takový mustr, abych se stále neopakoval já,
se stejnýma frázema, který tady používám. Samozřejmě každý máme zažitý nějaké stejné fráze. Občas se to řekne z té strany, občas z druhé strany. Ono to snad ani jinak nejde, protože lidé, aby něco pochopili, tak to opravdu musí slyšet, že ze všech možných stran různými slovy, a pak možná se stane, že to pochopí. Já se za to nestydím. Mnozí mi to třeba vyčítají, že se opakuje, ale já si myslím, že to tak prostě může být. Vidíte to? Mám problém trochu s těma průduškama. My jsme se v pondělí s Jardou Chvátalem měli pořad, kde se zmiňovala stínová vláda. Je zajímavý, že Jarda to myslel úplně, ale úplně jinak, než jak to myslí většina prostě posluchačů. Já jsem si z toho na to konto hledal na internetu, když jsem zadal stínová vláda, co mi to najde, a opravdu nikde to nenašlo to, co měl na mysli Jarda Chvátal. Ale zase na druhou stranu mi tady vyskočil právě velmi zajímavý článek, na který bych jinak nenarazil, takže vidíte, že všechno se vším souvisí, který vyšel na Zvědavci, budu zdrojovat, ať je to jasný. Napsal ho nějaký Adnan Oktar, nevím, jestli to je Turec, jo, turecký učenec, ano, Turek, tak já jsem na to koukal, tak jsem si, ale sakra, tady to je řečeno v jednom článku prakticky všechno, to, co tady běžně říkáme celou dobu. Je zajímavý, že už ten článek je 2 roky starý, ale vůbec nic se nezměnilo. Naopak, ještě to víc získává na důležitosti, na významu, to, co tady napsal tento člověk, protože čím dál se víc ukazuje, že to skutečně tak je, že ta stínová vláda v Británii, někdo říká, že v Británii, někdo říká v Izraeli, někdo říká ve Vatikánu, někdo říká v USA, ale v USA to asi nebude, protože USA to je skutečně tím svalem jenom, ten, který je silný. Mimochodem, dnes zase s tím Iránem prý vydali zase nějaké sankce, teď nevím, jestli na ministra iránského ministra, teď nevím, zahraničí nebo něco takového, nějaký ministr, to je v celku jedno. Ten se jim vysmál, protože říkal, no to je opravdu sranda, vy si můžete vydávat sankce, jaký chcete, já se na vás můžu vykašlat, mě vůbec nezajímáte, já žádný vnější aktivity nemám, abych okrádal a já nevím, co všechno obchodoval takovým tím stylem, jako na těch burzách, na těch finančních burzách a podobně, jak to děláte vy. Takže se jim prostě vysmál. A já jsem si v té chvilku uvědomil 2 věci. Jednak, jak je možný, že nějaký USA, jako každý jiný stát, si může vydávat sankce proti nějakému státníkovi. Copak Česko by taky vydalo nějaký sankce, já nevím, tady na to jen tak z ničeho nic. No jaký by to mělo asi tak význam, by se nám vysmáli ještě mnohem více. To je jedna věc. A za druhé, tady se opět ukazuje, soudím tebe podle sebe. To znamená, oni, tito lidé, tyto stínoví, nebo já nevím, kdo to vůbec je, co dělají takovéto věci, ty loutkovodiči, možná to budou nějaký, tak opravdu soudí podle sebe a na druhého aplikují to, o čem oni jako si myslí, že by to ublížilo nejvíc jim samotným, ano? Takže když já budu tak žít, dělat takové věci, že mi ublíží, když mě to odstřihne od finančního trhu nebo přes něco takového, no tak
Když mám tu moc, tak se to budu snažit aplikovat i na ostatní, když ho chci nějakým způsobem potrestat. Samozřejmě nemám na to právo, ale mám-li tu sílu a tu moc, tak to udělám, si říkají tito různý lidé. A tady je vidět, jak skutečně oni se chovají ve skutečnosti. Toto odhaluje jejich podstatu, jejich chování, jejich úmysly. Takže tady vidíme prostě, jaký jsou to, co to je za lidi prostě. A mně se líbilo, jak se jim opravdu tento jejich ministr iránský, jak se jim vysmál, protože oni tak patrně, jak to tak vypadá podle všeho, tak se tak nechovají, nedělají takovéto věci. No a proto nějaké sankce můžou být mu jaksi úplně na háku. Víte dobře, o co jdete. Trochu jsem se tomu zasmál. Takže to je taková věc, která tady s tím taky krásně souvisí a jenom to ukazuje, co to je za lidi, protože opravdu to, co oni se snaží aplikovat na druhý, jak už jsem říkal, aby jim to ublížilo tím druhým, tak to by velmi neradi asi, aby někdo aplikoval na ně, protože by jim to opravdu ublížilo. No, takže já tady začnu číst z tohoto článku. Samozřejmě vy volejte, já vám tady ještě pustím tohleto. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype spcs.vysílání. Vy, kdo koukáte na televizi, vidíte i číslo na televizní obrazovce. Vůbec s tím není problém, když zavoláte. Naopak, budeme rádi. I když chápu, je dneska docela hezky, relativně brzy, lidé mají mnoho práce na zahrádkách, často jsou ještě v práci. Nevadí, je to úplně jedno, i když tento pořad je interaktivní právě z toho důvodu, abyste volali. To znamená, poslouchat záznamu je možné taktéž, ale zdaleka vám to nemusí tolik přinést, jako když se do toho aktivně v reálném čase zapojíte. Tak, jdeme na to. Turecký učenec Adnar Oktar odhaluje mozkové centrum světového zla a ověřitelnými fakty dokládá zločinnou činnost globalistické chobotnice. Ve spojenectví Turecka a Ruska vidí příležitost, jak ji zastavit. Tady jenom zase dodám, všimněte si, říkám, je to 2,5 roku skoro starý článek a spojenectví Turecka a Ruska. A teď vidíte, že teď právě probíhá takové jaksi odtržení asi Turecka od toho USA a Západu, a snaží se dřív jaksi paktovat spolu Rusko s Tureckem, což by byla asi dost velká rána pro NATO a celý západní svět, neboť Turecko prý má druhou největší armádu v NATO, myslím. Na světě ne, to asi ne, ale v NATO má asi druhou největší armádu. Takže to, kdyby jim odpadlo, tak by asi měli trochu problém. Víte dobře, že tam byly dodány ty komplexy S-400. Na to konto zase Amerika se snaží, USA se snaží dělat krky a že jim teda nedodá nějaký nový nadzvukový letadla, myslím, že ty F-35 nebo co to je. No, ale Rusko má ty samé, možná, že ještě lepší, jak se ukázalo. SU-35 a ty jim bez problému klidně poskytne. No, takže tady je vidět, jak fungujou americké sankce, když už neví kudy kam. No, prostě je to neštěstí. Veškeré zlo světa bylo vždy řízeno z jednoho centra. Iniciátoři válek vykonávají jen to, co jim předkládá jejich vedení, které přijímá rozkazy z jednoho centra. Zlo se podobá 8 chapadlům chobotnice. Zdá se, že veškerá moc vychází z extrémně pohyblivých a silných chapadel, pohybujících se na první pohled chaoticky.
Nicméně tato chapadla jsou řízena z jediného centra s vysoce rozvinutým mozkem. Mozek odešle příkaz a chapadla v dokonalé souře i přes zdánlivou nahodilost pohybů jasně směřují k zadanému cíli. Zlo má pevnou hierarchickou strukturu jako pyramida, kde všechny úrovně jsou podřízeny vševědoucímu oku toho, kdo je na vrcholu. No, tak tady poukázal na to, co to je zlo. No a už vidíme i z této předmluvy, že vlastně zlo má jedinou jaksi funkci, jedinou vůli, a to je bojovat, rozvíjet války, neustále bojovat. To z toho jasně vyplývá. Já neříkám nic jiného, ale proti tomu se velmi těžko nechá bojovat na této samé úrovni. Jedeme dál. Porazit zlo, bojovat s chapadly chobotnice nebo s vrstvami pyramidy je nemožné. Hlejte, a už je to tady, já jsem ten článek ani nečet, já jsem tak jen tak to projel lehce pár bodů a tady to je úplně jasné. Čili porazit zlo, bojovat s chapadly chobotnice nebo s vrstvami pyramidy je nemožné. To je to, co říkám. A stále to ti lidé, takový ti revolucionáři, profesionální jim říkám, ty, kteří běhají různě po demonstracích a pořád tam křičí, vyhoďte je, zavřete je, udělejte jim, já nevím co, vemte jim peníze. A když jim řeknu, tak to udělej ty, ne, když tady tak stojíš, vykřikuješ, tak to udělej. No jak já můžu, to musí, a kdo to má udělat teda? Když křičí, udělejte to, zavřete je. Tak dál. No tak tady je evidentně jasné, že tyto lidé vůbec nic nepochopili, ale zase na jejich obhajobu, já je chápu, já jim to nevyčítám, já byl taky takový. A prakticky všichni, kteří se probudili čerstvě, jsou tací. Všichni jsou takový, není možné jít jinou cestou než tímto, ale je dobré nezamrznout v té pozici, kdy si myslíte, že bojem proti zlu, takovým tím opravdovým aktivním bojem, ne, nemíním nutnou obranu, ano, to je něco jiného než boj. Takže s tím nic prostě nenaděláte, akorát to je přesně to, co ta chobotnice zlá, co vlastně chce. Takže jedinou metodou v tomto nelehkém zápase je ideový a ideologický boj s centrálním mozkem. Zase přesně to, co říkám. Vidíte to? Krásný. Mnoho let starý článek, nebo 2,5 roku starý článek, možná, že jsem v tu dobu to ještě ani neříkal, ale asi ano, takže jsme u toho. Je ideový rolický boj s centrálním mozkem, který kontroluje, řídí, dává rozkazy a má poslední slovo. Toto zlo velmi obratně hasí ohniska odporu. Ano. Zatímco skrývá svou pravou tvář, rafinovaně s využitím všech výhod pobytu ve stínu. Není vidět, kdo stojí na vrcholu pyramidy, kdo je mozkem tohoto zla. Bojovat s ním je proto bez užitku. Pokusíme se poodhalit tvář toho, kdo stojí na vrcholu pyramidy zla. No, krásně napsaný. Moc se mi to líbí. Koukám, ano, mám odeřený okénko, protože tady je dost horko, něco tam, nějaký kravál, takže jsem se lek, co se děje. Jo, takže ještě jednou, to zlo má neskutečně výhod. Ono může používat veškeré prostředky, které jsou k dispozici, které jsou pro ně účelné. A to jsou skoro všechny. Jediný, co nemůže používat, nepoužívá, a co máme k dispozici my, je spolupráce a láska. Ano, to má k dispozici to dobro. Nic jiného. Všechno ostatní má k dispozici zlo. Že chtělo by se říci, ale to je nespravedlivé. Taková ohromná přesila. Ale vesmír, univerzum moc dobře ví, že všechny síly, které používá to zlo, všechny prostředky, které je nepřeberné množství, nemají zdaleka takovou sílu,
jako spolupráce a láska. Tak vždy v případě, že bychom to pochopili, že bychom odmítli bojovat, tak v tu chvíli nemá šanci. Nemá šanci prostě. Představte si jen takovou hypotetickou situaci, kdyby rozpoutali válku a vojáci by to věděli, že takto funguje a řekli by, ale my bojovat nepůjdem. My se na vás vykašlem. Vy to děláte jenom proto, abyste projevili své zlo a svou moc, abyste si jistě získali větší moc. Já vím, že to je utopie v tomto chvíli, protože vojáci jsou většinou tam proto, aby bojovali. Ale víte, vojáci by tam mohli být taky jenom proto, aby bránili, aby byli připraveni na obranu. Všude se říká obrana, nikde neslyšíte útočné vojsko v době míru a podobně. Ano, kdo teda to způsobuje, že začne válka? No někdo zaútočí. Ale v okamžiku, když by ty vojáci řekli, my jsme tady cvičení na to, aby jsme bránili proti případnému agresoru. A ne, abychom šli někam dělat toho agresora. To ne. To samé lidé. Ano, když je na ně nějakým způsobem tlačeno a podobně, tak oni by neměli dělat jakoby protiútoky nějaké aktivní, nebo i se snažit dělat útoky aktivní na druhý, protože tím nic nezískají, tím rozpoutávají jenom další boje a zlo. Lidé by měli spolupracovat. My jsme se z toho dělali včera srandu ohledně toho Karlova mostu a ty grafity, jak tam odstranil ten člověk. Dneska se prozradil, protože měl tak trochu strach. Já jsem čekal, že to bude větší hrdina a on byl docela, měl bobky z toho, že po něm jde policie a podobně, tak radši se šel přihlásit, takzvaně nabonzovat sám, ale proč ne, to je v pořádku. Jeví se mi ten člověk jako velice, velice dobrý, akorát, že má trochu strach. No, člověk se nediví v dnešní době, že mají lidé takový strach, neboť opravdu je na ně tlačeno fakt hodně ze všech stran a ten strach je opravdu běžný. Taky strach ze všeho nového je naprosto běžná záležitost, takže když tady něco navrhujeme a je to naprosto nový, tak z toho mají lidé strach. Co kdyby to bylo ještě horší, než je to teď? No, ještě horší by to být nemohlo, mohlo by to být jedině dobrý, protože ještě horší to bude, když ten strach prostě budeme mít stále a budeme stále dělat to, co chtějí oni. A máme tu prvního telefonujícího, kterým je Čestmír. Ahoj Čestmír, já tě zdravím. No, já k tomu pánovi, hele, zdravím tě taky, Pavle. Víš co, je zajímavý, jak mainstream, rozumíš, píše, jo, že to bylo neodborně udělaný a představ si to, ono je to jeho zaměstnání, takže on je to neodborník, že jo? To je zajímavý, viď? On je to odborník, že jo, ale to... On je to odborník, no, ale mainstream z něho udělá neodborníka. Další zprávy byly, že to bylo v pořádku a nic se v ní nikde nestalo, jo, že nebylo nic poškoženo a tak dále, že je to v pořádku, vidíš to. Takže to je stejný, to můžeme také tvrdit o každém. Ty mainstreama, jo, já nemyslím já, jo. Jasně. Jo, ty mainstreama, no, to znamená, hele, tam je ten, a teď, když to najednou to jeď, tak najednou zjistí, ježiš, ty tě to ministr. No, vidíš to, jo. Přitom, jo, ne, pochopil jsi mě, jo. Jasně. Tam bude nějaká věta, rozumíš mi, a oni budou říkat, to je blbost. No, pak se ten chlap prozradí a bude to třeba, já nevím, víš co, jo, někdo z vyšších, jo, taky jsem to udělal. Takže to je tak jenom takový doplněk. Dobrý, ahoj, zatím poslouchám. Čau, čau. Ahoj, měj se krásně. Tak, no, je to ono, no, tak tam šlo patrně tomu mainstreamu, šlo o to, jak jsme se o tom bavili včera, no, oni z toho dělali velkou vědu, scháněli na to neskutečný peníze, si nárokovali, že jo, jak to odstraní odborně a to bude stát hrozný prachy.
No a tento člověk prostě po 14 dnech zjistil, on to dělá, že po 14 dnech je to ještě možné odstranit. Oni čekali asi, až to nepůjde odstranit, nebo já nevím co. Přitom používali při tom zkoumání nějaký běžný prostředky, které jsou běžně v prodeji a může se koupit každý a může to udělat každý, ale dělali to certifikovaní odborníci. To, že to dělali běžnými prostředky, nějakýma chemikáliemi, se tam snažili to nějak zkoušet, no tak co tím jsou víc, že jo? Podle mě opravdu jenom dělali hroznou vědu z toho, jaký šílený prachy to bude na takové památce stát, aby se neponičil ten pískovec. No a nakonec tento odborník, ale skutečný odborník, který přijel naprosto anonymně, bez nároku na jakoukoliv odměnu, a který to odstranil skutečně horkou vodou a párou, vapkou, přesně jak jsem říkal včera, jak se o tom říkalo, no tak tento udělal naprosto bez problému. A ejhle, co my teď budeme za blbce, nebo že taháme prachy z těch institucí, no jsme certifikovaní odborníci, no co my můžeme jako dělat? Tak okamžitě začali vřískat v televizi, že to bylo neodborně, že jo, co jiného, samozřejmě mohli říci, že tam zůstaly ještě nějaké ty zbytky, no a tak dál a tak dál. No a on se dneska přihlásil, řekl, jak to bylo, a já mě se tak zdá, že ty odborníci, který to tam všechno certifikovaní, drahý, který to tam dělali po domácku těma chemikáliema, který to mohli zničit ještě víc, teda když už jsme u toho, i když pískovec asi těžko se nechá nějak tímto způsobem zničit, ale budiš, tak ty asi, jak se říká, utřou lusku, nedostanou nic, no a je vymalováno. Ale tady je krásný precedens, taky jsme o tom včera mluvili. Toto je princip spolupráce. Vykašlete se na všechny ostatní. Udělejte to sami, když to tak cítíte. Udělejte to sami. Něco cítím, nebudu čekat, až to udělá někdo druhý, protože ten s tím může velmi vyčurávat. Přesně tady na tom se to ukázalo. Udělejte to sami, když víte jak. A víte, že to bude bez problému. Udělejte to prostě. Nekoukejte, nečekejte. Udělejte to. A to neplatí jenom v tomto případě. Já to chci aplikovat i na prostě ten běžný život. Když cítím, že bych, já nevím, mohl tím, že nebudu kupovat určité zboží, když cítím, že bych tím mohl nějak pomoci i ostatním, protože ta firma, která to prodává, bude mít menší tržby a samozřejmě jeden člověk to těžko to, ale když takhle budou uvažovat prostě to kritické množství lidí nebo nějaké větší množství lidí, už se to stalo ve světě, že takto zareagovalo určité množství lidí a ta firma měla obrovské problémy a musela to napravit. A to sami platí i o státu. Stát by taky musel začít nějak reagovat, případně by musel úplně změnit svou koncepci, kdybychom začali chápat, o co jde vůbec v tom státu, v té společnosti, o co jde, co to na nás všechno hrají. Rozumíte mi, jak to myslím? Prostě lidé velmi často, když tu máme nějaké pořady, kde dáváme návody, jak by se to nechalo dělat, tak velmi často říkají, co já sám s tím udělám a až to udělají ostatní a budu vidět, že to k něčemu je, no tak to já se taky přidám potom. No tak takový jsou ti nejhorší, protože to jsou kritici většinou, kteří čekají jenom, až jak to dopadne a když to dopadne nějak, tak vždycky se přidají a vlastně ať to dopadne jak chce, tak vždycky se přidají na tu vítěznou stranu. To jsou takzvaní zbabilci, to jsou lidé, kteří prostě jsou té společnosti úplně k ničemu. To jsou většinou parazité, to jsou většinou lidé, kteří umí jenom kritizovat, kteří neumí nic přinést a tak dále, a tak dále.
Takže výsledek z toho je, nečekejte. Jestliže cítíte a máte potvrzený svým vlastním uvažováním, svým vlastním poznáním, že je třeba udělat toto či ono, udělejte to. Ať je to cokoliv. Třeba to může na první pohled se zdát nesmyslné. Třeba se to může zdát i proti, jako, jak bych to řekl, proti alternativní. Ano, jako já, když jsem říkal tady kdysi, že nemá smysl chodit volbám. Ano, ono se ukázalo, že to tak je opravdu. Ale co já jsem zaslech od lidí za tisíce všelijakých výtek, jak vlastně nahrávám jim, protože když lidi nepůjdou k volbám, tak oni se tam zvolí sami a podobně a tak dál. Takže to jsem řekl jenom takový příklad, nechci to nějak rozvádět, ale už mnoho lidí od té doby mi psalo, že mi i tenkrát nadávalo, ale teď opravdu zjistili, že to tak fakt je. Jo? Já stále říkám, když cítíte, že ty volby něco změní, jděte k volbám. Když cítíte, že ne, nechoďte k volbám. Je to úplně jednoduché. Dělejte to, co cítíte. Neohlížejte se na ostatní. Neposlouchejte ty řeči, jakože když nepůjdete k volbám, takže vyhrajou ty a ti, jo, ty, který nechcete. To vůbec není pravda. Tak to prostě nefunguje, i když ten systém tak nastavený je. Ale zase, když by se jednalo o velmi kritické velké množství lidí, no tak asi i kdyby to vyhráli ti, kteří by tam šli z těch rodinných příslušníků, těch konkrétních lidí, a bylo by jich, já nevím, do 5%, no tak asi ten mandát, ta síla toho mandátu by nebyla taková, aby těch 95% lidí, kteří tam nešli, aby si neduplně řekli, tak to teda ne. My jsme tam nešli proto, protože vy jste nám nenabídli vhodné kandidáty. Proto jsme tam nešli. A když tam chceme dát nějaké my, tak vlastně volební zákon neumožňuje, aby tam byl někdo vybrán námi. Musí to být nějaká politická strana a my je neuznáváme. My je nechceme, politické strany. Protože vidíte, co politické strany dělají. To se teď zase ukazuje na slavné ČSSD, jo, s tím kulturním ministerstvem, protože to je neskutečné odhalení jejich práce v uvozovkách, když to tak vemu, té ČSSD, o co jim skutečně jde. To je neskutečná špína, co oni tam dělají, protože ten Staněk, ten odstupující nebo odstupivší ministr to tam říkal velmi pěkně. On se kouk, jak to tam vypadá, když tam byl do té funkce dosazen, to ještě byl za ČSSD, že jo, samozřejmě, ale on prostě řekl, padni komu padni, kouk na to a řekl, tyhle ty a tyhle ty lidi tam prostě nebudou. A ejhle, oni to byli chráněnci ČSSD nebo nějakých takovejchto stran. Oni jim přinášeli velké peníze do pokladniček, že jo? No a to přece nemůže přežít. To je vlastně rána do vlastních řad. Takhle to nemůže být. Ono to tak skutečně vypadá z dnešního pohledu, že to je něco hroznýho. Ale na druhé straně, vezměte si to, ten člověk, ten Staněk, prostě na to šel tak, jak se má. A už je problém. A už je problém. Tady se ukazuje, jak ty strany fungují. Ono by to bylo úplně stejné u všech ostatních stran, včetně komunistické strany. To by nebylo nic jiného. Akorát, že komunisti zdaleka nemají tolik vlivných lidí na vlivných místech, že? Takže tam takovéto věci až tak moc nehrozí. A v okamžiku, když by tam jeli, tak by se chovali úplně stejně, vážení posluchači. Je to úplně stejný. Čili ty politické strany a tento systém zlo, dobro, je to prostě jasný.
A jde o to jenom to pochopit, pojmout to tak a prostě udělat to, co cítím. Na nic nečekat. Hotovo. Když cítíte, že chcete jít na demonstraci, že tam chcete vykřikovat, vyhoďte, jděte. Nikdo vám to nebere. Velmi často byste, velmi rychle byste měli zjistit, že to je k ničemu. Že jste tam figurkou někoho, kdo se chce přes vás dostat někam do nějakých funkcí, kde potom by dělal to samé, co proti čemu momentálně bojuje. Protože ta funkce je daná, určitá v tom státním systému. Je daná. A je úplně jedno, kdo tam je. Bude to vždy dělat tak, jak ten systém to určuje. A je úplně jedno, kdo tam je. Takže tady vidíte, že nemá smysl vyměňovat figurky, vyměňovat ministry, vyměňovat lidi. Jediný, pokud to chcete změnit, změnit systém. Ano, změnit systém. Dál už budeme si zase tady číst. Takže pokusíme se poodhalit tvář toho, kdo stojí na vrcholu pyramidy zla. Tak, a teď to tady píše. O středu O středu světového zla se dnes mluví všude a často. Na jeho obsazení je uváděno mnoho kandidátů. Jde o stínovou vládu USA a Izraele, NATO, EU, OSN, CIA, Mossad, Gladio, různé tajné společnosti, Illuminati, svobodné zednáře, sekty Skull and Bones, Skull and Bones, Lepká kosti, Rosenkruciány, Templáře, finanční magnáty Wall Streetu, ropné trusty, nadnárodní korporace ovládající světovou ekonomiku a tak dále, zapomněli tady patrně na Vatikán. Ale to jsou jen odnože systému, ty chapadla té chobotnice, nižší úrovně pyramidy. Přesně, jak to tady říkáme všechno, my už velmi dávno a většina tady na Svobodném vysílači v tomto duchu mluví velmi jasně. Takže to jsou jenom ty chapadla, to jsou jenom ty loutky, já tomu říkám ty loutky v tom divadle, na který my tady koukáme a vidíme jenom ty loutky, co tam dělají, ale kdo za ně tahá, bohužel ty nevidíme a ty ani nemůžeme volit. No, ideologické a intrikářské praktiky středu světového zla. V čele hierarchické pyramidy se celé věky nachází stínová vláda v Británii. Mnoho lidí, to je má poznámka, to říká, že to je opravdu královna a britské království, který je ten centrum toho zla. V té souvislosti je zajímavý, že se chtí právě ti to utrhnout z té integrované Evropské unie. Asi už to jinak nejde. No. I letmý pohled na britskou historii stačí, abychom pochopili stupeň morálního úpadku, misantropickou a pokryteckou podstatu vládnoucí elity v této zemi, představovanou světovými médii pod aureolou rytířství, galantnosti, šlechetnosti a slušnosti. Stínová vláda Británie byla hlavním kolonizátorem, agresorem, distributorem drog a otroků v celé historii světa. Východoindická společnost, o té jsme taky měli zajímavé pořady. Já jsem vůbec netušil do té doby, co to je. Já jsem říkal, nějaká firma. Takže východoevropská indická společnost téměř 3 století vedla masivní obchod s opiem na území Číny, Indie, Indonésie, Malajzie, království jihovýchodní Asie, opiem fyzicky ničila celá pokolení výměnou za pohádkové bohatství získané faktickým vykořisťováním všech těchto zemí. Jen málo lidí si pamatuje, jak před 150 lety byla britská koloniální politika příčinou hladomoru v Indii,
330 milionů Indů žilo na hranici bídy a hladomor zabil víc než 1 milion lidí. No, vidíte. Kolik z vás toto ví? A to jsou vážení veličenstva, ty britští králové a královny. Celý britský imperium je vážení. Ale vy vidíte, co to bylo za lidi. Bezbožné a falešné učení Darwina, které se stalo ideologickým základem sociálního darwinismu, jenž ponížil stovky milionů životů ve 20. století, bylo exportováno do celého světa z Anglie. Británie byla světovým centrem pro šíření budoucích kazatelů komunismu. Komunistický manifest Marxe a Engelse, který se stal základem politického komunismu, Kapitál, a všechny hlavní díla ideologů komunismu byla poprvé publikována v Británii, vážení. A odtud zahájila svůj triumfální pochod po světě. Zakladatelé ekonomického liberalismu Adam Smith a David Ricardo byli Britové. Příjemcem všech výhod z rusko-tureckých válek, bez ohledu na to, kdo byl v těchto válkách vítězem, byly britské politické elity. Cestou diplomatických a politických intrik provokovali a hnali obě země do války, podněcovali vnitřní etnické a náboženské konflikty. Stínová vláda Británie šestkrát v průběhu 18. a 19. století uvrhla tyto země do těžké krvavé války. Po válečných výsledcích vystupovala Británie vždy jako mírotvorce při podepisování očividně zotročujících mírových smluv. Jako skutečný vítěz nevyšel z turecko-ruských válek nikdy nikdo, poražené byly vždy obě země, pouze Británie získala pohádkové zisky z krve jejich národů. Tak, nepřipomíná vám to něco ohledně první světové války, možná druhé světové války? Kdo vždycky vystupuje jako ten mírotvorce? Kdo vždycky se, když rozpoutá něco, tak přijde a přiveze tam tu demokracii a zachraňuje tam, co se jenom dá předtím, když to rozpoutal, že... To jsou věci. Vážení, kdo toto nevidí? Kdo to kdy vždy toto dělal? Vidíte, že to prakticky vždy bylo ze západu a bohužel vždy na to jsme dopláceli jako Slované, kteří se vlastně deklarují jako velmi mírumilovný národ, alespoň co já teda vím, tu historii moc neznám, se přiznám, ale takovou tu blízkou historii, tak nikdy to nebyly Slované nebo někdo tady z těch národů, kteří vyvolávali nějaké konflikty a kteří se snažili získat nějaké území za nějakým účelem, jiným než tím, že potřebovali to území k tomu, aby se mohli ubránit těmto západním nájezdníkům, jak se říká. Ano, ono kolikrát říká, že Rusko si uzurpovalo do víco, ale ty mají tolik území, že nemají vůbec zájem, ale potřebovali kolikrát něco k tomu, aby se ubránili prostě další a další agresi z toho západu. Teď už nemají skoro nic kolem sebe. Americký nebo západní voják je prakticky na ruských hranicích, ano. Ne prakticky, ale fakticky na ruských hranicích. Minimálně na severu, tam jak jsou ty státy, jako je Lotyšsko a podobně. Co se týče Ukrajiny, tam se nikdy neví, co se týče tam na jihu všelijaký ty, tak tam jsou prakticky taky na hranicích, takže ono to je velmi, velmi těžké teď pro Rusko. Já se vůbec divím, že ten Putin je
takovej dobrý diplomat, že to všechno dokáže ještě držet. No. Pojedeme dál ještě chvíli. Kdybyste chtěli zavolat, samozřejmě můžete tomu něco přidat, když vás to zaujme, co tady víceméně čtu a přidávám k tomu takové své poznatky, takové skromné poznatky, protože já už to mám zpracovaný víceméně v těch poznatkách a je takové to informace, které ty tady čtu, jako sice říkám, to je dobrý, ale už ten můj poznatek, který už je jasně daný, třeba i jinýma názorama, jinýma prostě myšlenkama, tak už to nějak zvlášť neovlivňuje, ano, ale některý z vás by to mohlo ovlivnit, takže by opravdu se ubezpečil v tom, že to své poznání má taktéž. Takže Blízký východ rozdupaný botami vojáků globalizace. Osmanská říše byla rozvrácena britskými zpravodajskými silami a armádou, která okupovala téměř celou Anatolii. Tragická historie Blízkého východu ve 20. a 21. století je rovněž dílem stínové vlády z Británie. Hranice státu současného Blízkého východu se rýsovaly v Británii během března roku 1921, kdy státní tajemník pro kolonie Winston Churchill zvolal v Káhiře konferenci britských vysokých komisařů pro Blízký východ. Příslušníci britské koloniální správy, guvernéři a komisaři na Blízkém východě, Lawrence z Arábie, Gertruda Bellová, generál Allenby, vysoký komisař Egypta a Sudánu Orde Wingate, Hubert Young, první ministr v Bagdádu a koloniální sekretář Gibraltaru Percy Cox, království Iráku, ano. Podle Coxem podepsané smlouvy zůstal Irák v otázkách obrany zahraničí a domácí politiky po celá desetiletí plně pod britskou kontrolou. Cox sám byl jednou z hlavních postav při tvorbě současné situace na Blízkém východě. Herbert Samuel, první vysoký komisař v britské mandátní Palestině. Tito lidé vychovávali a vybírali jim loajální kádry pro nově vzniklé státy do role národních vůdců a přivedli je k moci. No, nic nového, co se děje teď. Já si myslím, že to je prakticky to samé. Jenom mají trošičku smůlu, že dnes už máme ten internet a že už se různé věci nechají dát tak trochu dohromady, když se s tím lidi dají trošičku práci. A odhalí se to. No, když to nikdo nedělá a poslouchá jenom to, co jim říkají, jste na tom stejně, jako byli lidi tenkrát, kdy neměli ani televizi, ani internet, nic. No a museli věřit tomu, co jim řekne nějaký ten jejich zvolený, já nevím, hejtman, nebo kdo jim tenkrát něco povídal, nebo co se psalo v novinách. Takže, vážení, dneska máme ohromnou výhodu toho internetu. Já vím, je to i jistá nevýhoda, protože lidi řeknou, tam je tolik blbostí, no ale to je na vás. Ten filtr toho, co si máte vzít, anebo ne, ten se prostě musíte naučit. Ohromnou výhodu opět mají lidé, kteří si prožili tady ten socialismus, protože ty tenkrát se museli takto chovat, protože jinak by skoro nepřežili, dalo by se říci. Ty se to naučili tenkrát, jsme to my, naše generace, která byla skoro už ta poslední, která se to naučila. Dnešní padesátníci jsou už něco, co už je poslední jaksi stádium toho, kdo se to ještě mohl naučit. Tím, kterým je pod 50 let dnes,
už to také neví, už to také neumí, už se chovají stejně jako ti lidé na tom západě, kde nikdy ten socialismus nebyl. Prostě mají takovou představu, která je jim vnucená těma médiema dneska, které jsou naprosto sofistikovaně ovládány těmi propagátory a podobnými lidmi, že nic jiného než ta současná demokracie, že nic lepšího tu nikdy nebylo a nebude, že to je to nejlepší, co můžeme mít, a oni jsou potom schopni opravdu trpět věci anebo nevidět věci, které by něco mohly změnit, ale oni to prostě nevidí, neboť nemají ty zkušenosti z toho minula. My, kteří to vidíme, kteří jsme schopni to vidět, jsme ale pro ně za blázny a za hlupáky, který tady vyšel jako článek zase na... A to je přesně ten problém, o kterém mluvím, akorát, že opět to zlo vítězí. Vítězí u těch mladých, protože oni nejsou schopní porovnat, co je zlo a co je dobro. Takže tady vyšel článek Věří lžím. To je asi to stáří. Rodičům jsem vymazal nevhodné TV kanály. Závadné e-maily už mámě nechodí. Blokla jsem je. Mladí vzali boj s dezinformacíma do vlastních rukou. A rozjelo se peklo. No, tady vidíte, o čem mluvím. Tady vidíte, o čem mluvím. Jsou to ti mladí, kteří neví, že by mohlo být něco mnohem líp. Nejsou schopní to porovnat s něčím. Nemají s čím. A chápejte, jestliže tu není ta... jak bych to řekl, ten rozdíl mezi něčím, jo, jako třeba dobro a zlo, jestliže najednou tu není nic, s čím se to nechá porovnat. Tenkrát za tom socialismu jsme si mysleli taky, jak nám tady skutečně škodí, jak jsme na tom špatně. Já osobně jsem vždycky říkal, no, tak jak my tady vůbec ještě s tou ekonomikou, na to si dobře vzpomínám, můžeme přežívat, když tu máme tolik okresních státních výborů, komunistických stran a já nevím, buňky a krajský výbory a doví co všechno, to na západě nemají, že jo, tak proto to nemusí živit toto a proto se mají mnohem lépe, než se máme my. O, jak jsem se šíleně mýlil. Protože těch institucí, co tu je teď, je asi tak 10x víc, než co bylo za toho zlého bolševíka, jak někdo říká, jo? Za toho zlého socialismu. 10x víc, představte si to. Jak jsem se tenkrát mýlil. A běda, kdyby mi tenkrát někdo řekl, že je to jenom všechno pozlátko, a že nevidím, že nemůžu srovnávat, že to nevidím a protože se mýlím, to bych skákal metr vysoko. Asi jako ty dnešní mladí, kteří to taky nemohou porovnat, taky skáčou 3 metry vysoko, když jim člověk něco takového řekne. No, tak vidíte. Ale rozdíl je v tom, že já je chápu. Oni mě nechápou, nebo nás starší nechápou. My je chápem. Rozumíte tomu? Jaký je to ohromný rozdíl? V okamžiku, když někoho chápete, tak na něj nejste agresivní. Snažíte se mu to vysvětlit, snažíte se mu dávat příklady, aby pochopil, jak to je. Ne, to je jako když přiléváte olej do ohně. Ještě horší. Vůbec na to tito lidé nereagují a tady je vidět, jakou mají toleranci k tomu dobru nebo zlu. Oni prostě nejsou schopní prostě přistoupit na nic jiného, než to, co je jim někde vštěpováno dneska už i v těch školách samozřejmě do hlavy. Ta koncepce těch škol je jasně daná, neziskovky, víte to dobře, a podobné instituce dělají výpravy,
do těch škol, tam jim to vysvětlujou přesně tak, jak je to načrtnuto nějakými těmi jinými neziskovkami nebo těma samýma, přesně tak, jako to slyšíte v televizi, čili tito lidé potom, tito mladí lidé, když se kouknou náhodou na televizi, na kterou moc nekoukají, tak tam slyší přesně to samé, co je jim říkáno ve škole a bohužel dnes už i doma v rodinách. Protože, jak už jsem říkal, to jsou dneska třeba čtyřicátníci, kteří mají ty děti a ty, kteří se učí v těch školách a ti už také nemohou srovnávat, jaký to bylo dřív. Takže tito mladí lidé, potom tyto žáci a různí studenti to slyší ze třech stran stejný. Rozumíte? Totálně zkreslený, totálně zmanipulovaný, ale stejný. A nejsou schopní to s něčím porovnat. Jak to může dopadnout? Vidíme na vlastní oči, jak to dopadá. Ano, všechno to je zmanipulovaný, všechno to je poopravený, všechno to je lživý víceméně. Ano, a výsledek je ten, že potom, když někdo je schopen to vidět z více pohledů, udělat si z toho svý poznatky, no tak je pro ně něco, co je šílený, on je úplně irituje, úplně je to štve. Vždyť my to slyšíme všude, ve škole, doma i v mainstreamu. Co to tam na té alternativě a především na té lidskovědomé alternativě, co to tam kecáte za nesmysly? Vždyť přece celý Česko osvobodili Američani. Co to tady povídáte za blbosti, když to slyšíme všude? Co to říkáte za hlouposti? Oni jsou schopní vám prostě vstát a dát vám facku za to. Jsou schopní prostě. Co prober se, vám řeknou. Proberte se. Co to, když to slyšíme všude? No. A to je důsledek toho, jak tento systém bohužel funguje. Ptejme se, ale především, komu to má sloužit. V tomto článku je to dost dobře nastíněno, komu to slouží. Tak, jedeme dál, anebo ne. Já si dám chvilku pauzu, protože jak slyšíte, chvilkama už mi úplně přeskakuje hlas. Neboť ty průdušky mi trošku zlobí. Já tam dám nějakou písničku ještě, ale teď nevím, jakou tam šoupnu, aby to vzal ten YouTube potom. Dám tam, počkejte, obraz tady to, no, hudba. Tady mám špatně nastavený, asi to jenom tady přenastavím. Dávám tam písničku od skupiny Lao Song, která mi tady poskytla CDčko, že ho můžeme klidně hrát. A to je dobře. Jsou to velice pěkné písničky, které nejsou pod osou, nejsou nikde, čili na YouTube by s tím neměl být žádný problém. Takže já vám tam šoupnu jednu nebo dvě tyto písničky, poslouchejte. Vůbec to není špatný, jak říkám, mně se to moc líbí. Poboskám tě něžně na úsvitě, poboskám tě ticho na vlasy, naše nežné rána v malom bytě, usměvaš se krásně, spala si. Poboskám tě, kde ti kladiem dlaně, keď to ani mesiac nevidí. Krásne sa nám nikdy neodstane, lásku tu jsme navždy zdědili. Boskami ti všetky hádky splatím, raz a navždy celkom načisto. Čo sa stane, to po boskoch platí, v daždi a aj slnku zlatistom. Nemusíš nič úsmevom ma pochop,
že som iba nenormálny chlap, že v bludisku zachmúrených rokov strácal som sa takto, prosím, cháp. Poboskám ťa nežne na úsvite, poboskám ťa ticho na vlasy. Naše nežné rána v malom byte, usmievaš sa krásne, spala si. Poboskám ťa, kde ti kladiem dlane, keď to ani mesiac nevidí. Krásne sa nám nikdy neodstane, lásku tu sme navždy zdedili. Boskami ti všetky hádky splatím, raz a navždy celkom načisto. Čo sa stane, to po boskoch platí, v daždi a aj slnku zlatistom. Nemusíš nič úsmevom na pochop, že som iba nenormálny chlap, že v bludisku zachmúrených rokov strácal som sa takto, prosím, cháp. Boskami ti všetky hádky splatím, raz a navždy celkom načisto. Čo sa stane, to po boskoch platí, v daždi a aj slnku zlatistom. Nemusíš nič úsmevom na pochop, že som iba nenormálny chlap, že v bludisku zachmúrených rokov strácal som sa takto, prosím, cháp. Posloucháte Svobodný vysílač Česko. Prostor pro vás. Prostor pro vás. Prostor pro vás. No, takže jedna písnička, abych se napil. Ano. Trochu si odpočnul hlasivky. No, pojedeme dál v tom článku, který je opravdu velmi, velmi zajímavý a velmi koresponduje s tím, jaký poznatky mám osobně já. A nejenom já, ale i mnoho třeba mých hostů nebo i lidí, kteří zde na Svobodném vysílači vystupují. Takže a třeba tento článek vůbec neznají, tak jako jsem ho v životě neviděl já a vidím, že i jiní lidé prakticky s většími historickými znalostmi, který tady mají, který dokážou dát do souvislostí, tak dojdou ke stejným výsledkům, ke kterým jsem došel já kolikrát bez těch historických znalostí. Vidíte, že to lze i tak a že to vůbec není potřeba, protože jde o to mít ten pocit z toho, to poznání, protože až když člověk potom dojde k tomu a má to poznání, tak až pak teprve se podle toho chová. Pokud má jenom ty znalosti nějaké encyklopedické, jak já říkám, no tak je má, ale to je všechno. Chová se úplně ne jakoby v souladu s těma znalostma, jo? Protože nedošel k tomu poznání. Má pouze ty znalosti, ale není schopen se dát dohromady, nedošel k tomu poznání, neprojevilo se u něj prostě ten pocit toho, že by to měl dělat jinak, než jak to dělá v současné době. To je docela zvláštní, že si toto velmi málo kdo uvědomuje. Velmi často právě se dává, já nevím, jak bych to řekl, zapravdu těm studovaným lidem, říkají si, koukni se, co toho zná a podobně. A ten člověk mimo toho, že má encyklopedické znalosti, není schopen absolutně ničemu jinému. Tak, teď mi tady píše posluchačka, abych dal do archivu poslední vysílání pana Chvátala. Už to tam je dávno, od včerejška, od večera to tam je, já jsem to jenom zapomněl dát, uložit. Ono to tam bylo, ale já jsem zapomněl z konceptu udělat už to. Takže už to tam je, vážená paní, no, vida. Takže asi tak, ještě se kouknu, jestli tady nepřišle nějaký dotaz. Já pořád říkám, neposílejte mi ty SMSky. Furt mi to posíláte.
I tak je to komplikovaný to tady číst, no. No, nic, nebudu to číst. SMSky neposílejte. Máte pusu, jak se říká, zavolejte. Prakticky nikoho to skoro nic nestojí, protože většina z vás má volání jaksi paušální, takže nic to většinou nestojí. No. Já bych tady pokračoval v tom článku ještě. Ano, popojedu tady kousek. Říkali jsme, co to bylo za lidi, kteří jsou u moci. A teď tady se to upřesňuje. Velká část vlády a velitelského sboru nově vzniklých států na Blízkém východě začátkem 20. století a dnes jsou absolventi Královské vojenské akademie, University of Exeter, Cambridge nebo Oxfordu. Britská stínová vláda zde připravuje národní kádry, kteří poté, co se vrátí do svých domovských zemí, budou jmenováni do vedoucích funkcí a budou provádět její politiku. Mezi absolventy těchto univerzit je samozřejmě hodně poctivých lidí, kteří skutečně slouží zájmům svých zemí. Je však také jasné, že britská stínová vláda využívá tato vzdělávací centra pro přípravu svých vlastních budoucích vazalů. Na tom není nic divného, to je běžná záležitost, kterou tento systém, ale používali se i za komunistů. To víte dobře, kolik lidí z těch rozvojových zemí tady studovalo a ty se vrátili samozřejmě tam a pak víceméně dělali to, co tady je naučili. Čili po vzoru našem. Takže to je pořád stejný, ano. Akorát, že to britské imperium, že ohromné tenkrát, tak to mělo mnohem větší vliv. Mnozí z vůdců radikálních teroristických skupin na Blízkém východě byli připravováni na univerzitě Al-Azhar v Káhiře. Ta se stala semeništěm terorismu pod vedením britského generálního konzula Egypta. Vidíte to. Horlivého darwinisty a nositele břemena bílého muže, hraběte Cromera. Británie v osobě Cromera byla hlavním finančním sponzorem Muhammada Abdo, který převrátil Al-Azhar v islámské centrum sociálního darwinismu. Muhammad Abdo je vytvořený Cromerem, je oficiálně zakladatelem egyptského islámského modernismu. Systém vytvořený Cromerem položil základy islámského radikalismu a po dobu 30 let se prostřednictvím absolventů Al-Azhar šíří po celém islámském světě. Kořeny mnoha tragických událostí na Blízkém východě spadají do tohoto období. No, zkráceně řečeno, jsou to různý ty džihadisté a různý takový ty všelijaký, já nevím, ti, kteří prostě tam dělají ty vzpoury všelijaké a snaží se destabilizovat ten systém, protože víme dobře třeba, že konkrétně v Sýrii byla velice, velice zajímavou zemí, kde žilo mnoho náboženství pohromadě v míru. Až když tam prostě začali do toho strkat tady ti lidé vycvičení těma Britama patrně, možná, že to byl i ten islánský stát, tak od té doby vidíte, co tam je. To samé v Líbyi, to samé v Iráku, to samé v Afghánistánu, všude naprosto stejný chaos, bezpráví prostě a boj. Všude se mlátí, všude bojujou, všichni proti všem. No tak, tohle to je to celá průšvih. A to je jediný výsledek všech těch vývozů demokracií, jak oni tomu říkají, všude ve světě. Na to se připravují právě odborníci v té Británii, já bych řekl i jinde, ale tady píšou o Británii, je to možné. Tady se ještě vrátíme zpátky, tady mi píše posluchač Pavel. Ten pán, co udělal to odstranění grafity, udělal dobře. Dělal jsem to osobně. Teď nevím, jestli myslí on nebo
kdo. Ale uráží mě jedna věc. Matrix řeší tyto věci, aniž by řešil něco absolutně jiného důležitějšího. A není toho málo. Opět krásná ukázka, čím zaměstnat mysl lidí od důležitějších věcí. No, určitě něco na tom bude, Pavle. A já si myslím, že tentokrát to byla taková ukázka, jak jsme se o tom bavili včera už. Mně to nedošlo v první chvíli, ano. Ale ten člověk, který to odstranil, patrně to taky tak nemyslel. Ale je to taková ukázka toho, jak by se mělo postupovat ve věcech, které systém neumí nebo nechce řešit. A těch je mnoho. Těch je mnoho. Prostě se s tím nepatlat, nesrat, jak se říká, a udělat to sami. A ne se furt odkazovat na někoho jiného. A říkat, až to udělá tamten, až tady za to dostanu zaplaceno, až to... Ne. Prostě udělat. Šmitec. Jo? A systém potom, tento, který neumí nic jiného, než něco za něco tvrdě, ano, a aby bylo co nejvíc pro nás, pro ty, co stojí za tou oponou, tak najednou, ejhle, všechno by bylo jinak a systém by s tím měl velký, velký problémy. A to je krásný způsob, jak se toho zbavit. Ti lidé, kteří by byli schopni takto jednat, takto dělat, už potom, když by se ten systém sypal, tak by s tím problémy neměli. Oni už na to by byli zvyklí, věděli by, co s tím. Už by věděli, co mají udělat dál. Problémy měli ti, kteří na ten systém spolíhají, kteří jsou jeho ovečky. Ty by asi měli velký, velký problém. No, teď jde o to, aby jich nebylo ohromné množství, které by bylo potom jaksi nezvladatelné, protože tito lidé, kteří by byli v tu chvíli totálně na dně, by neměli jinou možnost, chápu, než začít rabovat, než začít brát druhým, než začít prostě dělat cokoliv, aby si zachránili svůj holý bosý život, protože neumí to, oni to neumí normálně. Oni vždy říkali, já tady budu dřít u pásu jako otrok a systém mi za to nakrmí. A najednou by nebylo z čeho. Systém by se rozpadl. Co by ty lidé dělali? No prostě byl by to problém. Takže teď jde o to, aby, já vím, že vždy nemůžou být všichni takoví, kteří ví, co s tím potom. Ale jde o to, aby jich bylo to kritické množství. Možná, že se to jeví jako fráze, ale kritické množství je to, co nikdo neví, kolik vlastně toho je. Ano, ale je to takové množství, které je schopné si i s těmito lidmi, kteří jsou v tu chvilku bezprizorní, by se stali, nevěděli by skutečně co, tak aby jim dokázal pomoci a poradit. Oni totiž by netrvalo dlouho, než by pochopili tito lidé, že nějakým rabováním a dalšími mlácením se mezi sebou, že nic nespraví. A začali by se chovat opět stádovitě, ale tentokrát už by se chovali stádovitě ve prospěch někoho úplně někoho jiného, čili ve prospěch toho dobra, nikoli v toho zla. Ano, oni by se to vůbec neuvědomili. Oni by dělali pořád to samý. Akorát by se změnilo prostředí a systém by se trošičku napravil. Tak, někdo nám volá, to jsem zvědav, kdo. Hezký večer, dopak je to? Dobrý večer, pane Hlávko, chtěl jsem se zeptat vám... Pane Zlinský, no, ještě no. Jednou. Dokážete udělat, proč voláte? Vy se chcete představit, chcete říct, odkud jste, nebo co chcete vlastně? Já když se představím, tak mě to tipnete, tak nevím, proč ne, když se, tím, když se, jsem zač, tak když se představíte... Takže Otoman Zlinský. Ano, když se představíte, řeknete, odkud jste, abychom si to mohli ověřit. Jo? Tak tu chvilku se s vámi budeme normálně bavit a budete se chovat slušně, nebudete osobně dělat výpady, budete se chovat k věci, nebudete demagogický, není problém. Řekněte, odkud jste, abychom si to mohli ověřit. Zkuste to. Pane Hlávko, já jsem z Brna. Řekněte to nebo ne? Já jsem z Brna. Nejste z Brna.
Pane Lávko, poslouchejte. Nejste z Brna. Nejste z Brna, teď zase lžete, nejste z Brna. A z kama teda jsem? No, vy jste se jednou hodně ukec, takzvaně, že jste od někač od hranic. Teď, když jsme tam měli od slovenských hranic, od někač z Horňácka nebo z Valašska nebo tam od někač, to jste se ukec, vy jste tam hezky povídal, jak jste chodil přes hranice na Slovensko. Nebojte se, že to nevím. Takže neříkejte, že nejste tam odsud. To nářečí, který máte, to není brněnské, že jo, to pozná každý trouba. Prominutím. Tak nelžete a až opravdu budete vědět, že jste schopný toto udělat, pak zavolejte, pěkně řekněte o sobě všechno, protože vy už jste takový stádiu, že už byste měl o sobě všechno říct a pak se můžeme dál v pohodě bavit. Nepište mi žádný kraviny neustále. Já vás nenechám povídat. Nenechám. V tom případě. To je ta vaše svoboda? Ano, to je ta naše svoboda, ano. Výborně. Představte si to. To má úroveň. Ano. V Brně. Ano. Kama pocházím, je druhá věc, na co jste se neptal. Samozřejmě já bydlím v Brně. Takže, pane Hlávko, já jsem se jenom chtěl zeptat, jestli za ty vaše žvásty vám opravdu někdo něco platí. Nic víc. Tak, už jsme zase v osobní rovině, vidíte to. Ne, umíte ptám, něco jiného. A já vám na to neodpovím. A já vás vůbec nebudu brát. Buďte rád, že jsem vás dneska vzali, jsem vás rovnou nevidí. Vy osobně nemáte právo vůbec volat do takového vysílání. Vy osobně nemáte právo vůbec na nic, protože to, co děláte, jediný, že prudíte. Vy dobře víte, co pořád píšete tady po mailech. Já na vás nereaguju, ale prostě je to jenom samý pruzení. Až budete chtít spolupracovat, až budete schopen něco přinést lidem a nejenom dělat takovéto věci, jaké děláte, pak se prosím přihlašte. Do té doby mi prosím ani nepište. Já o to nestojím. Nikdo o to nestojí. Ale já s tím počítám. No, tak vidíte. Ten váš smích je naprosto goranský. To je opravdu, to nemá chybu. Víte co? Dejte se dohromady se Slovákem, kdy to víte, ten vám to žere a budete spokojený. Nechte nás na pokoji v klídku. Jaký žvásty, pane Zlínský? Co to tady pořád říkáte za mě? Žvásty máte akorát vy, nikdo jiný. Já tady čtu článek od člověka, který má v hlavě naopak od vás. Rozumíte tomu? A jenom k tomu přidávám to, že já a ostatní spolupracovníci jsou na tom velmi podobní. A takovýho hlupáka s prominutím, jako jste vy, který to dělá jenom, že je zlej, Zlínský, tak takový lidi prostě tady nepotřebujeme. K čemu to je dobrý? Volejte si do České televize, zkuste na ně to samý. Já si myslím, že taky to není úplně v pořádku, co říkají, nebo si myslíte, že Česká televize je v pořádku? Odpovězte mi na to. Je v pořádku Česká televize nebo není? Máte ten kolovrátek? Je v pořádku Česká televize nebo není, podle vás? Co myslíte? Je v pořádku? Je v pořádku nebo není? Se blázen, jako to snad není. Tak, dobrý, mějte se hezky. Tak, to nemá smysl s takovýmto člověkem. Opravdu. Nedělá nic jiného, než se snaží to rozhodit. Ne, jedeme dál. Nebudeme vůbec brát. Já jsem ho vůbec neměl vzít a hotovo. V tomto demokracie a svoboda skutečně nespočívá, protože když někdo na vás útočí, tak je vaším svatým právem prostě se bránit. Ale to není boj. Ano, já nebudu bojovat. Já nebudu bojovat s takovýma lidma. Ano, nebudu bojovat. Kašlu na něj. Prostě hotovo, šmitec. Nebudu bojovat. Výborně. Tak, kde jsme to tady skončili? Budeme pokračovat dál. Teď nevím, kde jsem skončil, ale... abych to ne... To studené války tady... Svržení Mohameda Mosadeka v Iránu bylo organizováno britskými tajnými službami,
Stínová vláda v Británii rovněž řídila vojenské převraty v Egyptě, Sýrii, Iráku, dále vojenské převraty v Turecku v letech 60, 71, 80, 98 a pokus o převrat v roce 2016. Tak vidíte, to jsou ty mírotvorci. CIA a Mossad, tajné služby, o nich se říká, že vládnou světu, vytvořila britská MI6 a připravovala pro ně národní kádry. Fed, plnící roli centrální banky USA, zřídila Bank of England, dynastie Rothschildů, ovládající a řídící globální ekonomiku, jsou podaní jeho veličenstva. Britský filozof a představitel moderního liberalismu Karl Popper byl ideologem konceptu otevřené společnosti, vytvořeného jako ničivá zbraň proti uzavřené tradiční společnosti. Jeho žák, obdivovatel George Soros, také občan Velké Británie, inspirovaný prací Popper, otevřená společnost a její nepřátelé, založil ve více než 30 zemích po celém světě institut Open Society, jehož cílem je, jak se veřejně předkládá, vývoj myšlenek a mechanismů otevřené společnosti. Posel globálního militantního ateismu 21. století darwinista Richard Dawkins je viceprezidentem britské humanistické asociace. Snowdenem zveřejněný program Five Eyes ukazuje na systém sledování lidí ve světovém měřítku a byl založen v Austrálii. V dohodě o sběru dat ze sledovacího systému Five Eyes figurují kromě Británie také USA, Kanada, Nový Zéland, Austrálie, všechny hlavní státy britského společenství národů, Commonwealth of Nations. Ano. Takže zase z tohoto odstavce, který jsem tady přečet, se jasně ukazuje, že to, co říkáme, není nějaký výmysl, ale že takto hovoří i mnozí jiní, kteří se ovšem nedostanou do mainstreamu, který je tam nepustí, protože mainstream je jaksi hlasatelem těch, kteří nás tady prostě takto oblbují. Rozumíte? To je ten problém, který mnozí lidé stále a stále nechápou a myslí si, že my, když tady říkáme něco jiného než mainstream, takže jsme ti hlupáci. A opět zopakuju, ti mladí už nejsou schopní ani jak si porovnat, jestli to tak je, nebo to tak není. A když potom mainstream si vzpomene, vytvoří si pár webů, jako jsou ti konspirátory a podobně, přidá se k tomu televize a začnou, označí, udělají seznam konspiračních webů, proruských webů ještě a podobně. Toto, když veme nějaký ty neziskovky, udělají z toho práci, zadají to Kovimu, to je ten youtuber, který je mezi mladýma známý, ten to řekne ve stejném duchu úplně, ne-li skoro úplně stejně. Člověk v Plísni udělá výšky, výpady do škol, tam je instruuje, co mají říkat. A zase, jak říkám, ty mladí lidé potom to slyší ze všech stran to samé, no to musí být pravda. Rozumíte? To musí být pravda prostě. A takto vzniká rozdělená společnost. Takto vzniká velice rozdělená společnost a bohužel generačně rozdělená společnost. Velmi často generačně rozdělená společnost. A to je sakra velký problém. Mají to prostě totálně sofistikovaně zmáknutý. A výsledek, jaký bude, no, to si možná můžete přečíst v tom Orwellovi, nebo se můžete kouknout třeba do Číny, kde už jsou mnohem dál v tomto NVO, nebo v Japonsku, nebo tam, kde se relativně jim daří dobře. No,
bude to katastrofa, pokud na to prostě to kritické množství lidí včas nepřijde. Tak, jedeme dál. No, vidíte to. Já bych potřeboval se ještě napít. Já to tak udělám. A protože nemám připravenou písničku, tak to takhle v přímém přenosu se s váma ťuknu. Můžete klidně teda ještě zavolat, když tak někdo něčím takovým slušným a ne moc vtipným, jako to umí, a ne takovým krásným smíchem, jako to umí pan Zlínský, to je teda, ten smích hovoří za vše. Takže otrocké společenství národů. Británie ve své historii okupovala téměř celý svět. V dnešním světě existuje pouze 22 zemí, které této okupace unikly. Přehled zemí pod nadvládou Británie je ohromující. A teď je to tady všechno vypsané. Počínaje, podle abecedy, počínaje Austrálií, přes Falklandy, já nevím, Kypr, tady čtu Maledivy, Mozambik, Nová Gvinea, já nevím, všechny ostrovy na světě snad, Singapur, Trinidad a konče Zambie. Nový Zéland taktéž a všechno. Takže všechno toto bylo víceméně kolonizováno Anglií. Proti jejich vůli určitě, samozřejmě, že velice neradi se ty státy kolonizují. Pokud to nejsou takový zoufalci jako my a všechny státy východní Evropy, který to přímo přejí, aby si to přejí, vzhledem teda, nebo pomocí jejich vlád, ano, které jsou samozřejmě taktéž dosazeny, dalo by se říci, úplně někým jiným. Tak ty si to určitě nepřáli, ty to všichni. Takže to se někde musí odrazit. Všechna tato území a země jsou členové britského společenství národů, které zahrnuje 52 států. Hlavou společenství Commonwealth je královna Alžběta II. Už asi 50 let, nebo kolik ještě víc asi. Sídlo společenství se samozřejmě nachází v Londýně. V 17 zemích z tohoto seznamu je hlavou státu královna Velké Británie, zastoupená generálním guvernérem. Ale co znamená členství v britském společenství národů? To znamená, že ve většině těchto zemí probíhají volby, jmenování předsedy vlády, vládní rozhodnutí a tvorba zákonů pod dohledem a schválením britského guvernéra nebo vedoucího sekretariátu Commonwealthu v Londýně, kteří se ptají na názor jejího veličenstva a ta odpovídá ano nebo ne. USA jsou bývalá britská kolonie a dnes jsou pod přísnou kontrolou vládnoucí elity Velké Británie. Ale to je mi překvapení, že? Čili USA jsou bývalá britská kolonie. V roce 1812 britská vojska zachvátila a spálila Bílý dům. Je tomu právě 150 let, kdy více než milion Američanů zemřelo kulkami bratrských vozovkách vojsk Velké Británie v občanské válce vyvolané samotnou Británií. Ekonomika země byla zničena do základů. Podepsání mírových smluv po první a druhé světové válce se konalo pod kontrolou Velké Británie. Ti nemnozí američtí prezidenti, kteří se snažili vzdorovat vlivu stínové vlády v Británii na osud USA, buď odešli do důchodu, nebo, hádejte co, byli fyzicky odstraněni. V této souvislosti je třeba poznamenat, že kompromitující materiály na prezidenta Trumpa rovněž se sbírala britská zpravodajská služba. No, to je zajímavý. Vidíte to. To tady v tom článku asi není, ale ono to je bývalá, USA jsou bývalá britská kolonie, nicméně fakticky USA, celý území USA a Kanady stále patří
podle nějakého práva, já nevím podle jakého, to je jedno, ale víceméně to patří právě Velké Británii. Mnozí se budou možná chytat za hlavu, říkat, co to je mele za nesmysly. Ale je tomu skutečně tak, fakticky. Stejně jako Německo, do dneška vlastně není stát. Je to SROčko. Je to SROčko pod vlivem USA a Velké Británie. Jo, takže pozor na to, oni se tak chovají, ale ono to je skoro jedno, co to je, protože stejně všemu vlastně velí a dalo by se říci, mají pod palcem všechno ty nadnárodní monopoly, výrobní, často výrobní, často bankovní, takže ono je to vlastně úplně jedno, kde jsou. Důležitý je, co tam dělají a pro koho to dělají. Pro ty běžný tamní lidi, kteří tam otročí, to opravdu nedělají, to snad pochopíte sami. Takže kde se ty nitky zbíhají, to je důležité, a ne jaký to je stát. Opět se budete, já ještě řeknu, že jediné území, co patří vlastně USA, tak je Washington DC. To je všechno. Ano, je to malé území ve Washingtonu, kde je snad i ten Bílej dům a podobně, nebo nevím přesně, a to je jedno. Říká se tomu Washington DC. A to je jediný, co patří fakticky, to je USA. Toto je USA. Všechno ostatní je pod vlivem Velké Británie. Takže myslete si o tom, co chcete, ale fakta hovoří jasně. Je zajímavé, že o tomto nikdo vůbec nemluví. Ptejte se na to. Ptejte se na takovéto věci v mainstreamu, když tam kolikrát probírají všelijaké nesmysly. Ptejte se na to, bombardujte je tam. Stejně jako to dělá tady ten otoman Zlínský tady na Svobodném vysílači, akorát, že on jde. Kdyby aspoň nešel osobně, kdyby aspoň měl nějaké prostě faktické věci. Ale toto je prostě neskutečný. Proč to nedělá na České televizi a mainstreamu? Dělejte to vy. Zkuste to, ale fakticky, nechoďte nějaký osobní výpady. Jděte na to fakticky. Ptejte se na tyto věci. Zeptejte se, jestli jste slyšeli takovéto věci. Ať vám to upřesní, co je na tom pravdy. A budete vidět, jak budou zaskočení. Jak budou, buď z vás udělají hlupáka, no, což je jasný, že v tom případě máte pravdu, a nebo budou koktat, já nevím vůbec, o co jde, protože to se neučili toto. Rozumíte? To se neučili, to se neučí takovéto věci. Tak. Teď jsem zase přeskočili nám. Pozadí. Aha. Tak, máme tady telefon. Já jsem totiž zase ztratil, kde jsem byl. Tak, jdeme na to. Hezký večer, můžete mluvit z toho vysílání. Hezký večer, tady posluchač Roman, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Já teda jsem nechtěl volat, no ale vy jste znova toho Zlínského jmenoval, tak určitě pan Zlínský mě slyší, tak já si to rádio platím, který vysláte, a vysláte to dobře, přehledně, srozumitelně. Kdo chce, tomu rozumí. Víc se tomu dál nechci vyjadřovat. Děláte to fakt dobře. Bravo, chlapi. Díky. Díky, naschle. Naschle. Tak. Byste mohl říci třeba i opak, ale obojí by bylo konstruktivní a obojí by bylo k věci. Nenapadáte osobně nikoho a takhle je to v pořádku. To, že jste to pochválil, velmi děkuji. Kdybyste kritizoval, taky bych se nezlobil, akorát bych se snažil vám vysvětlit, proč to děláme takhle a ne jinak. Tak, jak je to tady ještě s tím článkem? Pokus o vojenský převrat v Turecku. Já tady vemu až ten poslední to shrnutí. A to je, no to je neskutečný. Ten nápis tady, co je na poslední odstavci.
proti globálnímu zlu lze postavit pouze sjednocené síly dobra. Vážení posluchači a diváci, celou dobu neříkám nic jiného. Pro někoho jsou to žvásty, pro někoho je to holý fakt. Já se úplně divím, že takto jednoduše napsáno to přesně koresponduje s mou praxí, nebo respektive s mým poznáním. A teď se tady k tomu napsáno. Žádná země, žádný vůdce, žádný národ se nemůže samostatně postavit proti podlosti a vybroušenosti tak dobře organizované síly pronikající do nejhlubších státních a já přidám rodinných úrovní. To je ještě horší. Stínová vláda v Británii vytvořila kolosální státně politické, informačně vojenské a finančně ekonomické mechanismy boje proti zemím a národům, boje s lidstvem za světovou nadvládu. Přesně. Chceme-li zabránit dalšímu šíření tohoto zla, lze tak učinit jen pomocí sjednocení sil dobra. Tady je to jednou větou to, co já tady často rozvíjem na celý pořad. To jsou ty... ani tady nepíšou o boji moc, jo? Protože tady píšou, že boj nemá smysl. Boje proti... Že nemá prostě smysl, no? Že se lze postavit pouze dobrem. Nikoliv bojovat za mír. Bojovat za dobro. To je nesmysl. To je oxymoron, to je protimluv, to je prostě totální nesmysl. Takže nebojujte, spolupracujte, dělejte to, co cítíte. Jak vám říkám, i když to nemusí korespondovat s tím, co tady říkáme, a vy to uděláte, tak nakonec to stejně vyzní dobře. Protože ono všechno se vším souvisí. Takže ono to vyzní dobře. Dělejte to, co cítíte. To, na co jste nastavený momentálně. A uvidíte, že to bude v pořádku. Největší průšvih je podlehnout jejich neustálým výzvám k boji. Bojovat. Bojovat tady za to. Bojovat za moc. Bojovat za kandidáta do voleb. Bojovat... já nevím, za ekologii, bolovat za všechno. Ne, špatně. Všechno špatně. Takže ještě jednou, chceme-li zabránit dalšímu šíření tohoto zla, lze tak učinit jen pomocí sjednocení sil dobra. To je, co se říkám, začněme spolupracovat. A tím, jak začneme spolupracovat, tak to jsou ty síly dobra. Nehledejme, co to je dobro. Spolupracujme. To je to dobro. Je to postavený obráceně. Ano, udělejme to. Cokoliv. I když budeme spolupracovat na něčem, co není dobrý, tak je to spolupráce. A ve skutečně se to projeví jako dobrý. I když se na první pohled zdá, že to není dobrý. Je to takový zvláštní, ale prostě je to tak, protože jde o to, co děláme. Ano, jde o to, co děláme. Jaký to má úmysl? Představitelé zemí Turecka a Ruska dokázali v uplynulém roce položit základy pro silné a trvalé společenství. No, tady už je to trochu hnaný do té politiky, co je samo o sobě zlo, jo, takže, ale aby tomu lidé rozuměli, tak to asi autor postavil. Věřím, že mnohaletá historická zkušenost ze vztahu mezi oběma zeměmi posílí moudrost a prozíravost politických představitelů na obou stranách i všech sil dobra, kteří chtějí zachovat tradiční morální a duchovní základy svých národů a národů euroasijského kontinentu. To je zajímavé, že se tady nepíše dřív o těch západních národech, když možná všichni víme, že Amerika, USA to není národ. Já teď jsem kolikrát se i koukal na různé ty kovbojky a ty westerny a podobně. A tam, když se na to člověk tak kouká, tak teprve pochopí, jaký hodnoty
tam vlastně přišli tenkrát a jaký hodnoty tam ctili oni v tom, já nevím, v 17. 18. století, kdy se tam osídlovala ta Amerika, když tam byl ten divoký západ. Jaké hodnoty se ctili? Teď tam byl zrovna jedna taková ukázka z toho filmu, jsem to koukala. Tam ten největší borec, ten největší člověk, který prostě byl, to si všichni váželi, byl ten, který zastřelil nejvíc ostatních lidí, udělal nejvíc ostatních lidí. Tak to byl pro ně vzor. Mně se zdá, že v tom pokračujou dál. A že to není žádný národ, ale je to prostě sebranka těch vyděděnců a lidí, kteří tam byli velmi často utekli před spravedlností tady z Evropy a možná i od někud jinak. Tito lidé potom, protože neuměli pracovat, nechtěli pracovat, nikdy nepracovali, tak nevymysleli nic jiného, než že si jezdili pro otroky do Afriky, že aby ty na ně makali. Pak z toho vznikla ta válka sever proti jihu, protože se tam postavili samozřejmě ty černý otrocí tady těm. No a tak to všechno bylo. Dneska si hrajou na četníky světa, dneska vyhlasují sankce na lidi, jako je ten iránský ministr nějaký, který si z nich dělá srandu, protože on tak neuvažuje jako oni. Jemu to ublížit nemůže, ale oni si myslí, že jo, tím se vracíme se na začátek. Takže tady vidíte, co to jsou za lidi. Tyto hodnoty v té Americe prostě zůstávají. Takovéto hodnoty zůstávají. Proto se nedivme, že se takto chovají, ale nebuďme takoví, abychom se snažili s nima jít. Dneska totiž jsem poslouchal i pořad tady s nějakým já nevím, s kým to bylo, s nějakým bankéřem českým a ten mluvil v tom duchu asi, jako že to není úplně nejlepší to, co dělá Česká banka a tohle to všechno a samozřejmě by to šlo dělat jinak, ale Krista Pána říkal, tak my jsme jednou po revoluci přistoupili na tento systém, který se takto chová, takto dravě, jo, tak prosím, nedělejme to, jako to dělají ty komunisti, že se snaží na všem hledat nějaký mouchy, nebo jako to děláme my, že jo, ale tak nás nemenoval, samozřejmě jmenoval komunisty, ale držme basu s těma, kam jsme přistoupili. Vždyť přece, co by se stalo, kdybychom se utrli od nich? Jo, tak to oni uvažují, tito lidé. Prostě on ví, že to neděláme dobře, ale kdybychom s nima nedrželi basu, čili nepodíleli se na těch zločinech, tak bychom doví, jak dopadli. On má možná pravdu, ale všechno to je o tom myšlení. Já osobně dneska už bych nikdy nemohl podílet se na něčem, o čem vím, že je zločinný, že to je svinstvo. I když mi to přináší užitek. A i když by to přinášelo momentálně užitek i ostatním. Na úkor někoho jiného. Přesto já bych to nikdy dneska nemohl dělat. Naopak patrně o Tomana Zlínského, který nedělá naopak nic jiného než takovéto věci. Tak a tím bychom asi ukončili tento dnešní pořad, kdy jste většinou spíš poslouchali. Koukám, ano, že vás tady bylo relativně dost a velmi málo jste volali. Asi to bylo zajímavé na poslech, takže možná tento pořad bude i v archivu zajímavý pro vás, pro lidi, protože tady nebylo moc interakcí. Dobře, tady ještě na závěr v tomto článku se říká právě, proto ty by národy obou zemí, tady se myslí Ruska a Turecka, v tomto obtížném a zlomovém období, kdy Turecko a Rusko čelí dosud nevídaným útokům a hrozbám z globalistického centra ze světových médií, měly by najít vůli se sjednotit a podpořit politické cíle na obou stranách. Je čas spojit se, uvědomit si skutečnou roli stínové vlády ve světové politice a mluvit o této roli vážně a stále častěji. Informovat společnost o technikách a taktikách globalistů,
Velké Británie, vyvracet ustálené mýty a vynášet na světlo zločinné stránky historie této ostrovní země. No, velice pěkně. A já si myslím na závěr, že přesně toto děláme i my jako Svobodný vysílač. Snažíme se prostě vyvracet mýty, vynášet na světlo různé takovéto záležitosti. Někdo to jaksi nesnese, někoho to velmi irituje, říká tomu žvás ty kraviny pitomosti, ale ve skutečnosti jednou čas ukáže, že to pitomosti nebyly. A byly to možná velmi dobré věci, které celé věci pomůžou. I když často velmi amatérsky podané, nejsme profíci. Skutečně jsme amatéři, nehrajeme si na žádné profíky a proto taky nás prakticky nezajímá, kolik nám vy jako posluchači pošlete peněz. Tady, když to chtěl vědět, tady ten troll, ten prudič, ani ho nebudu jmenovat, tak mě to celku, jeho to zajímá, on ví dobře, on tak uvažuje, jeho to zajímá, mě to nezajímá, takže ani to nikde nebudu říkat. Mějte se moc krásně, já se s vámi těším v pondělí opět, naschledanou s Jardou Chvátalem a teď už předáváme slovo do Klatov, kde budou měsíčné řeči se Zdeňkem Ponertem, patrně, taktéž v přímém přenosu, taktéž živé vysílání. Užijte si to, já si myslím, že tam bude dost zajímavých věcí, které budou následovat. Mějte se moc krásně, já se s váma loučím a ještě jednou vás pozývám, kdybyste se chtěli přeskouknout na krásné letadýlka Mýto Kařízek u Rokycan v sobotu. Tuto sobotu znamená 3.8. Přijďte všichni, kdož můžete. Určitě nebudete litovat. Můžeme si tam popovídat, pokud budu mít čas. Já tam budu taktéž. Mějte se krásně.